Takže čau lidi, my vás vítáme u takového videa, kde jsme na rybách a asi vidíte, tady je Jordán. Máme tady také místo, že Aďo? Tady je taká žumpa, tam neloste, vole, ta rybička už se asi potopila. A tady máme tak pěkné místo. Já jsem si to přiblížil. Tak a tady to máme tak pěkné, že a já už chystá. A tady budou jenom, ty pičo, vidíte to? Tak tady dneska něco určitě chytnem, A už zakrmujem rohlíkem. A my vám dáme nejlepší záběry z toho, takže to budou jenom taky střihy, jako záběry, jo? Takže zatím čau. Už máme nahozeno, takže už vidíte, už Hoši, teď nám utekla ryba úplně, ty piči. Takže my se ozveme až za chvilku zase. Máme úlovek, i když je to halus, takže my se ozveme. Úlovek číslo 1, tak zatím čau. Takže lidi, pokud se vám tohle líbilo, protože jsme teď už nic nechytli, tak dejte lajčík a nebo odběr, tím líp, že a my se s váma všichni loučíme. Opa, čau, style. Takže čau a možná bude další video. Takže čus.